Ahoj, vítáme vás u mě tady z kuchyně. Dneska máme úterý. Co to je malý? Mák. Mák. Ano, budeme z něho pít. Makové. Pak to všechno ukážeš. My jsme se rozhodli, že si dneska upečeme cuketový makovec, protože mák já moc běžně ve stravě nepoužívám a je to bude fakt jako důležitá potravina pro naše tělo, takže uděláme takovej lehčí, zdravější cuketový makovec. A dáme to babičce no. A dědovi. Ano, a vezmeme to strejdovi. Vezmeme to odpoledne k babičce, k dědovi, ke strejdovi, ke kafíčku. Tak se do toho pustíme, Melonka vám ukáže ingredience, já jsem si to našla na internetu, rychlý cuketový makovec, já vám ty ingredience pak napíšu, když tak do popisku videa, můžete vyzkoušet. A chceme vyzkoušet jednu tady z těch forem, tady tu mám teda trošku větší, tu dortovou, uděláme ho kulatej, viď? Tak, ukáž ingredience, takže máme mák, ano. Pak tam máme co? Polohrubou mouku, tohle to je kypřící prášek. Tohle to je. Neseš to? Mouka. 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 Pak olej. Pak olej. Cukr. Špinový, šmědý. Vajíčka. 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 Tak. My máme štěstí na ty váhy, jo. Mám tady krásnou váhu z Lidlu, ale prostě zase, jak se... máme tady skleníčku. Skleničku a to teď právě řeknu proč. Zase jak se ta váha nepoužívala po roku, takže je vybitá baterka, ale není tam tušková, který tady mám, ale je tam klasická taková ta kulatá, jakoby do hodinek. Tu tady bohužel nemám, takže se musíme pak stavit někde koupit, tak jsem se rozhodla, že to zkusím odměřit nějak na hrnečky, na skleničky, bez teda vážení, tak snad se to povede i tak. Já to pak dostruhám. První musíme nastruhat cuketu, což je taková ta práce nejhorší, veď milí, prosím tě, neřízni se, jo? Jo. Já ti pomůžu. Můžu ti pomoct? Co by se dělá, veď? Tak, pojď takhle. No, aby to šlo rychle, jo. Kousky a roztrouhám, ať si nemusím až prstíky. Babi! Cuketu nevím, jak zvážíme, ale tak prostě vem to odhadovat, Melonko. Nezvlášíme. Můžeš přidat na kolečku. Výborně. A děda lej cuketu ještě. Jo, on taky má rád cuketu děda. Kolem dokola to namáš, tak.
všechno vypnuto. Hezké dopoledne, my vyrážíme na koníky. Mamka už se tady obouvá, schválně, jestli to zvládne. Co, zvládáš? Super, máš to nabutý. Tak druhou ještě. Podržet jazyk. Já podržím jazyk. Zvládla to, paráda. Tak, pusinku a vyrážíme teda na jízdy, je něco kolem 10. Uvidíme, jestli budeme vevnitř v hale nebo venku na vycházce, ale je krásně dneska, tak možná půjdeme i s Kiarkou na vycházku. Uvidíme, viď? Ale Melonka chce co? Chce klusat hlavně? Víc klusat. Víc klusat. Tak to budeme možná v hale nebo půl na půl, uvidíme. Tak hlavně ujdeme, jo? Nevadí. Takhle to děláš v té písnice, viď? Rozsvěť mi, prosím tě, na chodbě. Děkuju. To se tak jmenuje, mami. Jo. Máš šnek? Kde máš šneka? Tady. A jo, malinký. To jsi to takhle hned všimla. A je i venku, viď? No, přitom nepršelo. Tak jdem. Mami, to jak ťukal mravenec. Jo, Farda mravenec mu ťukal na domeček, viď, když jsme četli. Ale ono je docela teplo, já ti pak tu mikinu asi sundám. Takhle ťukal. Kuk. Co tam je? Tak pojď. Jsme se tady dobalili. Vyrážíme někam na výlet. Asi kameli. Co jsi to nakrájela? Karot. Mrkvičku, karot. A pak pojedeme na kačenky. Na kačenky. Chci do DMka. Chci bavit vlasy. Ano, mamka by si chtěla koupit barvu na vlasy a sama si nabarvit hlavu. Ne rapidní změnu, prostě spíš jako nějaký přeliv, jenom tak jako na scelení barvy. Kdybychom se stavili v Lidlu, protože bych se tam chtěla podívat na nějaký potraviny, nakoupit, co je tam novýho v sortimentu a tak dlouho jsem v Lidlu nebyla. Vidíme, co zvládnem. Možná si mamka někde dá zmrzlinu, viď? Já jsem se teda dneska probudila s obrovskou rýmou, vůbec nevím proč. Protože je hezky, ale už v noci mě to trápilo a nemám tady ani kapky do nosu, takže mám tady jenom dětský, tak se stavím asi i v lékárně, uvidíme, co zvládnem, viď? Tak jo, vyrážíme. To nevadí, no, Meli, tak to tam naházej a jdeme na hřiště, jo? Voní to? Tak jedeme dál, koupila jsem si barvu oříšek. Oříšek. No Meli, tak stačí jednou, jo? Jedna, nemusíš všechny. Tam je východ. Já jsem to taky nejdřív myslela. Fuj, dorazili jsme domů. Zase vyníst tady ty všechny tašky, dole kočár, koloběžka. Jsem uhnaná. A to jsme byli na vycházce a vyvenčit se. No, takže jsme se pak stavili v Lidlu, já vám teď ukážu, co jsme koupili. Moc jsem se nerošoupla, protože to tahat fakt jako nezvládám všecko.
Tak vám chci jenom v rychlosti ukázat, co jsme koupili. Jo, zakázala jsem kupovat koně, tak si koupila parfém, malovátko. No krásný. Má nádhernou namalovanou pusu. Super. Já jsem teď koupila jedny vlhčený obrousky na cesty, jedny odličovací obrousky, taky teď na cesty, doma se odličuju odličovací pěnou, ale tohleto až pojedeme teď na konci června na dovču. Půně do záchoda, utěrky do kuchyně, tady na mytí nádobí šetrnej gel, protože teda mám tady klasický jar, co jsem tady měla, a hrozně mám potom suchý ruce. Tohle a hlavně jsem tam měla teda pro barvu na vlasy. Budu si barvit vlasy sama. Zkusím to tentokrát sama, tady tu oříškovou, protože já jako nechci žádnou změnu, já chci prostě jenom, aby se mi teď leskly, tou barvou oživily, ale nějak ke kadeřnici plánuji prostě až nějak po létě, na podzim. Nemá to teď nějak smysl, nemám teď nějakou jako vizi, ani že bych to nějak chtěla měnit. A ještě jsem si koupila, kde mám kabelku, tušku na rty, New Generation Dermacol. Takovouhle. Nejde mi to moc zaostřit. A v Lidlu kroasantík, melonce to musí být, kuřecí stehna, tady mix salátu, žitný chléb, čili rajčátka, chci si zapít s fetou, do zásoby rýžovou kaši, melonce, ta večer bez ní neusínám, krůtí mletý maso, tady můj doping, vysokoprocentní čokoládu, mlíka do kaší, tady jedno ovesný, jedno mandlový, jablečný ocet, já s ním často všecko dochucuju, mám ho ráda, nějaký koření, namletý masa, kmín na kuře a takovýhle ty rychlotyčinky. A to mám do kabelky, když takhle někde jsme. Ještě jsme koupili takovýto rodinný prkínko záchodový, kdy je sklápěcí jak pro děti, tak pro dospělí. Ale to jsem nechala v autě, protože na něj nemám ruce a stejně to chci ukázat dědovi, jestli to bude na tu naší toaletu, ale píšou tam na klasický toalety, takže doufám, že jo. A že bychom si to tady v bytě vyměnili, měli bychom tady nový a takový ten plastový nástavec, co milonce dávám na záchod pro malé děti, takže bychom si odvezli k babičce, takhle když tam jsme. Milonka to prkínko viděla v jedné dětské restauraci, co jsme byli, a bohužel se nám to líbilo. Myslím si, že to je prostě dobrý, že se nám takhle nikdy neválí ten plastový nástavec a nočník my tady už jako nepoužíváme, takže jsme to tam vzali, měli to tam, myslím, že za 300 fakt si. Já nevím, kde jsem nechala účtenku, asi mám někde v peněžence v kabelce, ale já jsem v tom Lidlu platila necelých 900, 880 něco, včetně toho prkínka, takže si myslím, že to prkínko bylo 3, maximálně 400. Denku jsme nechali asi 650 korun, no pak jsme byli na zmrzlině, na kapučinku samozřejmě. No, takže zase výletík, ale dobrý, bylo fajn počasí, teď už tam začíná být fakt jako docela teplo. Teď máme po půl jedný, takže jdu hřát obídek. Milonka doufám, že pak usne, odpočíne si a odpoledne jedeme za dědou a za babičkou. A tam půjdeme na klasickou procházku, budeme na zahrádce. Já dneska se si trénink ani nedám, protože fakt cítím rýmu tady a vůbec jako nevím z čeho. Jsem byla nějaká oslabená teď v těch dnech, kdy to propršelo. To počasí bylo takový ubrečený, nevím, ale dneska je hezky a já se cítím, jako kdyby na mě něco lezlo, ale je to jenom taková ta jako rýma, no. Tak jo, mějte se zatím, už mi dochází i baterka.